Takže zdar, boom, zdravím vás, jak kdyby po první sekci mé cesty. Právě se nacházím v Bratislavě na malém letišti Miroslava Rastislava Štefánika, národního hrdiny, který právě z toho okolností letos by oslavil z té narozeniny. Je to válečný hrdina, najděte si o něm na Wiki. Zajímalo vás, jak třeba se dostanu tady do té Bratislavy, kde prostě popravdě řečeno už letím asi odsud po třetí, myslím, nebo po čtvrté. Do Bratislavy jsem jel tentokrát Flixbusama, díky tomu, že na eBay se dají sehnat slevový kupony na 3 eura a nebo dostáváte v busech a při nějakých příležitostech, jak kdyby slevový kupon na 20%, tak jsem si koupil tu trasu sem do Bratislavy na dvakrát, takže ne jeden drahý lístek a ne přímo na letiště, ale koupil jsem si Olomouc Brno, to mě se slevou vyšlo úplně zadarmo, potom Brno Bratislava, to mě se slevou, popravdě řečeno, vyšlo ze 119,89 Kč, což jsou 3 eura na 40 Kč. A teďka tady v Bratislavě jsem jak kdyby jel městskou hromadnou, za kterou jsem dal 70 centů. A nakonec jsem si ten lístek nemusel razit a zůstávám i na příště, protože je tady mistrovství světa v hokeji. Letiskový autobus je zdarma. Takže asi tak. Teďka jdu samozřejmě na bezpečnostní kontrolu, potom ke svému gateu a uvidíme se za chvilku. Zdarec! Nemůže chybět záběr letadla a pojďme zase chaos klasické v letadle, kdy lidi neví, kam si mají sednout a kam si dát svoje bágly. Tak jdem na to. Po chvilce jsem tu zas. Přesně jak jsem říkal, ještě že těch čísel a písmen není víc než je. Takže právě jsem přistál v Srbsku ve městě Niš na letišti Konstantina Velikého, což je známá historická osobnost. A plán na Srbsko je jasný, navštívit hlavní město, projít si město odletu a příletu a tak jeden den nějaký dobrodružo v přírodě, nějaké hory a lesy. Takže zatím zdarís! Vidět v Srbsku platí srbský dináry. Tady se mi teďka měnil euro za 116 dinárů a aby se to tak lehce počítalo, tak dá se říct, že jedna naše koruna je 5 dinárů, jo? Takže když tady bude něco stát 20 našich, tak je to tady 100 dinárů. A je tady Nikola Tesla, vidíte, slavný rodák. Tak, netrvalo to dlouho a už jsem tady v Niši na hlavním náměstí, dávám si pivo Nikšička. Není vůbec špatný, ale mám takový podezření, že by mi chutnalo asi úplně jakýkoliv pivo. Protože v místním MHD za 60 dinárů, takže za 12 korun z letiště do centra, bylo největší vedro prostě a asi jak u nás před 30 rokama autobusy, nebo před 20. Takže jsem tady, hlavní jezdecká socha jednoho ze srbských velikánů. Pivko docela ujde, je tady krásně, o dost teplej než u nás. No a jak kdyby obrázky tady odsud z města, samozřejmě ještě ode mě uvidíte. A jenom jsem ještě chtěl říct takovou zajímavost. To pivo stálo přesně 100 dinárů, takže 20. Je docela dobrý. Zdravím vás z ochutnávky dalšího piva, protože je hrozný vedro. Pivo Lav. Byli lev, tady konečně z dalšího srbského památníku v tom Niši, toto je úplně centrální náměstí. A jdu se podívat k pevnosti a potom na autobus do hlavního města. Dneska ten Niš vezmu jenom tak vrzem a projdu si ho ještě pořádně, než budu odlítat zpátky. Takže Pardálové. Lav ujde. Tady za mnou je řeka Nišava, která protéká nečekaně městem Niš. A za mnou se tady blížím krásné pevnosti. A přitom bych chtěl zmínit dva ještě takové fakta. Niš je třetí největší srbské město
a má populaci asi kolem 250 000, takže 250 tisíc. Je to taky docela významná jakoby křižovatka nebo spojnice cest mezi Evropou a Blízkým východem. Mezi základní srbský slovíčka patří dobrdan, nebo zdravo, nebo čao, to je prostě pozdrav. Potom molim, molim vás, to je prosím, no prosím vás, chvala, stejně jako chorvatsky děkuji. A další slovíčka jsem zatím nepotřeboval. Ještě abych nezapomněl, dobře se řekne dobro. Právě si to štrádu městským parkem ve městě. Niš. Mají to tady moc hezký. Fest zeleně, spousta místů pro odpočinku, pro odpočinek. Už jsem trošku navalený z těch pivek tady, ale je to tady. Tak, pevnost a k tomu přilehlý park a ty prostory vlastně, co jsou ohrazeny. Tak jsem tady prošel křížem krážem. Ne nadarmo, to tady je i v tom průvodci, co jsem dostal na letišti a prostě když to dáte na Google, tak jako jak kdyby jedna z takových těch hlavních věcí tady v tomhle městě, čtvrtmilionovým, je to tady fakt krásný, jsem vám vždycky doporučuji určitě zajít a určitě to ani neminete. Co se mi tady ještě líbí, je v tom Srbsku, je to hezky taková hornatá, kopcovitá krajina, ty města jsou většinou v takových žlabinách mezi horama a i tady, jo, jestli to za mnou vidíte, tak jsou prostě hory a do té přírody se určitě půjdu podívat, až se vrátím z Bělehradu. Takže moc se mi to líbí, je tady spousta kopců a na dostřel od Niše je kopec Trem, co má 1810 metrů, nejvyšší hora pohoří Suva. Tak tam se určitě zajdem podívat a tam jsou hezké výhledy nejenom na toto město, ale i centrálně do celého Srbska. Takže tak, zdar! Zapomněl na strašně důležitou věc, že tady nefunguje jak kdyby evropský data. Takže tady vám internet neběží, jak jste zvyklí, zadarmo, nebo v rámci vašeho paušálu. Ale musel jsem si normálně koupit 100 MB za 2 kila, což je teda podle mě docela dost, je to ostuda. Že ani ne tisíc kilometrů, 12, nebo ani prostě 1000 km od domova a nemůžu prostě používat internet zadarmo. Musím si ho dokupovat, je to jedna velká zlodějna, běžte do prdele. No a já jsem něco chtěl říct, jo, zvláštní je, že prostě tady v tom MHDčku normálně chodí ženská a prostě cash vám prodává papírové lístky, prostě to jsem teda ještě nikdy neviděl, jako je to tady kdyby trošinku jak kdyby zpomalený, ale na druhou stranu mě to třeba osobně vyhovuje, líbí se mi to, akorát je to trošku tady problematický, že ne všechno najdete na internetu, není tady ten internet, lidi nemluví moc anglicky, takže si prostě musím nějak poradit, ale o to je zajímavější, tak zatím. Ale přesně ten okamžik, kdy je tu, že jsem se naučil rusky, protože vůbec nevím, která bije, jo, teďka. Potřeboval do toho Bělehradu a taky zjistit, jak se potom jede do takové menší vesničky, ve které jsou lázně, odkud se nastupuje na ten trek na tu horu. Ale tady tohle v tom se ani prase nevyzná, takže budu muset někde na Wi-Finu a pohledat a nebo se tady zeptat těch ochotných lidí. Že je to tady trošku zvěřinec, lidi se předbíhají, spěchají, bohužel mi to ujelo v 6, takže musím počkat další hodinu na další autobus. Koupil jsem si rovnou zpátečku a ušetřil jsem na tom jak kdyby polovinu té druhé jízdenky, takže doporučuji. A z Niše do Bělehradu to nakonec stálo 1760 srbských dinárů, takže to vydělte 5 a vychází to necelých 400. Za tam a zpátky, což je docela dobrý za mě. A na to, jaká to je vzdálenost. Takže tak, no a let's go to Bělehrad, na Bělehrad, tak by řekl Švejk. To vypadá nejnašlapanější meziměstský autobus mezi Nišem a Bělehradem. Doufám, že vedle mě nikdo nebude sedět. Jo, takhle. Pásy jsou. Odpaďák taky. Že myslím, že to bude úplně v klidu, ne?